Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaný, myslí na Ježíše Krista, Davidova potomka, který byl zkříšen z mrtvých, to je moje evangelium. Právě kvůli němu trpím. Dokonce jako zločinec v poutech, ale Boží slovo spoutáno není. Proto kvůli voleným snáším všecko, aby také oni došli z pásy a věčné slávy skrze Ježíše Krista. Tohle je jisté. Když jsme s ním umřeli, budeme s ním také žít. Když vytrváme, budeme s ním i okralovat. Když ho zapřeme, zapře také on nás. Ale i když jsme nevěrní, on zůstává věrný, protože nemůže zepřít sám sebe. Slyšeli jsme slovo Boží.